Jo lidi, tohle to bude reakce na Nick Devila a Forresta Blunta 247. Ale ještě než začne reakce, tak vám chci pustit něco, co jsem nahrál včera. A myslím si, že to jako nezní špatně. Ještě to není vymixovaný, je vymasterovaný. Já moc neumím mixovat a masterovat, to je moje nevýhoda, já si to musím naučit ty píč. Ale nopi bude nopi. Nopi bude nopi. Já nopi bude nopi, protože jsem to more vek, more swag. Jedu tam, jak chci dál, jak chci dál. Já chci víc, víc peněz, víc, víc věcí, víc, víc. Dej mi víc, víc věcí, víc, víc peněz, víc, víc věcí, víc, víc peněz, wow. Nopi, nopi bude mít za chvilku svoji show. Nopi chce trepič na dick, yo, yo. Nahrávám ty tracky, more ty vexy, moje flow sexy, ano ty na srdci, já jedu tady, mám svojí verzi sebe, seru na tvojí verzi, ano žádnou nemáš, žádnou verzi nemáš, ovlivnou tě lidi, trendy, píčoviny, tak se píčo zpamatuj a jdi dál. Dál, já se klidně tady předvedu mezi lidma na kameru. Jedu jak kdybych měl SUV, ale to zatím nemám, takže to mrdám, jedu stejně a jedu o selfu furt. Pičo. Nopi bude nopi, protože jsem to more vek, more swag. Jedu tam, jak chci dál, jak chci dál. Já chci víc, víc peněz, víc, víc věcí, víc, víc. To, mám to rád, kámo, baví mě to. Je mi nějak asi jako jedno, jestli vás to baví, ale mě to baví, kámo. Takže tak. No nic, jdem se na to zareagovat, to bylo takový rychlý intro jenom. Ne. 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 To je stejný beat? Kámo, tohle není... Kámo, já vím, že to teďka vypadá, kdybych to fakt nahrál, ale tohle to není nahraný, jakoby. Víte, co chcete, já nevím, kámo. Je mi úplně jasný, že 99% z vás, 100%, vole, věřit nebude, kámo. Tak mi nevěřte, vole, věřte sobě hlavně, pičo. Ale... Ty krávo, ne. OK, tak uvidíme, no. Tak uvidíme. Asi se mám ještě co učit. Uvidíme, jestli mi to vysvětlí, vole. Ty pičo, on je fakt stejný beat. Yo smoke. This one's fuego. Píčo, život je boj, hořím za prdelí jako joint. Každý den jedu 24/7 boj. Oni to dají, no, oni to dají. Jako já to nedám, ale oni to dají. Na lásku seru. Teď sám dám to jednou. Jednou to dám, kam. Skmaď penězům, bitch, vemu a posílám o rekledu. Klidně přiděli, já musím makat, sorry babe, ale já dneska fakt nedojedu. Boj, nemusím stávat, nebudu dávat, stačí brát a srat na to, jestli budu nadávat. Ty záda, předej to mladým, prodám to mladým. Nad wannabe drilla se bavím, fake boy dostane na zuby zatím. Protože každý píčo není bratan, mladý satan přebírá data. Free Ernesto, tu fakovna rata. Blata do zlata, ze zlata do blata, jak plnej barák, jak plnej batok. Nevíte nic, kokote, šata, faka. Mladý boy udělalo to, čo za rok, pula, pula, pak chtěli data. Tak pojď a píčoviny nech napak, tak pojď a píčoviny nech napak. Znám kluky, co to mohli dotáhnout daleko, pošlu to daleko. Pošlu to smrdí v modrém, mám u sebe jen telefon. Další telefon, na třetí telefon, na sebe oblek, fit a skeleton. Ready na field a zapínám zelenou, já beru Evelyn dolů jak Eleven. Nepřibližuj se ani o krok, šel vystřílel jsem celý oblok. Každý den furt jsem Monroe, bad beat vypadá jak Marilyn Monroe. Nemusím si brát čísla od hou, stačí se podívat, můžu jí vohnout. Venku sexy republic, lidi to zní, vymrdám o svou. Nechtěl dělat, oh. Jsem přišel. To zabili, no. Slyšel beat, slyšel jsem to, říkám pecat, čuju trend. Jo kámo, a ten beat jakoby je dobrý jak svině. Ne, ale chci zabít, ale chci zabít, ty fakers říkali mi bro, už jich moc není. Kámo, věř mi, že tě karma vždycky uvidí. Karma zvítězí, s velkou provizí, byť si rovnej priorita, to se nemění. Věř mi, že se sestik už mě srdce nebolí, bude to dobrý
až bude všechno, co budeme chtít. Jako vždycky ztratil se, pak cestu našel. Nikdy neschovával jsem se, život risknul, než se našel. Párka stavy, jako bych měl černý kašel. A šel to nasekat, jak šli, co pokal by na zrcadle našu. Okej, zabili, cením. Okej, oni to katli. Počkej, já udělám tak to počkej, udělám transitions. Budu tam s nima, budu na featu teď. Čum. Okej. Okay. 19. Já to udělám, kámo, mám piči. Mám piči, co se o mě myslíte, kámo, nějak, jakoby, upřímně. Jo, ono to dal ani není, oni to dali celý. Jak by to znělo, kdyby... 1.45, jo, třeba. Těch vody na 45 bych tam nastoupil, jo, jak by to znělo, to zkusím vytajmovat, kámo. Okej. Okay. Vidím, pravda zvítězí, s velkou provizí. Víc peněz, víc věcí, víc. Dej mi víc věcí, víc peněz, víc věcí, víc peněz, wow. Nobe bude mít za chvilku svoji show. Nobe chce trepit na dick, yo. Nahrávám ty tracky, more ty vexy, moje flow sexy, ano ty na srdci, já jedu tady mám. Tvojí verzi, oh. Tvojí verzi sebe, seru na tvojí verzi, ano, žádnou nemáš, žádnou verzi nemáš, ovlivnou tě lidi, trendy, píčoviny. Kam největší prdel je na tom to, že vy si fakt teďka budete určitě to promyslet, že já jsem věděl, že ten beat je takovej. Ale mně se ten beat včera zalíbil a já jsem prostě do toho jenom něco zandal a chtěl jsem vám to teďka pustit. Pustím to zrovna, píčo, když reaguju na tohle. Kamo... Jak moc vesmír, pičo, musí určit tohle, kámo. Tohle video prostě musí vyjít. Já kdybych ho nevydal, tak na ho nevydám. A tohle video prostě musí vyjít, kámo, asi. Nebo já nevím, kámo. Asi ho Nebo mám to vydávat, mě je to takový blbý to vydávat na jednu stranu, protože, vole, to fakt jako vypadá, pičo, jak kdybych to měl připravený, kámo. Žádný moje reakce nejsou připravený, já se tam chovám 100% real, kámo, já do toho dávám všechno, kámo. Já nevím, vole, jestli si toho všimli, pičo. Ale jako ten track, pičo, jako... Forestová část mě moc nebavila upřímně, jo. Ne, že bych se na tom nějak ulít, ale nějak mě to jakoby nechytlo, ale nikde byl brácho. Dělí jako joint, každý den jedu 24/7, boj. Na lásku seru, lásku mám k penězům, bitch, vemu a posílám more k ledu. Klidně přijď, ale já musím makat, sorry babe, ale já dneska fakt nedojedu, boj. Nemusím stávat, nebudu dávat, stačí brata sra na to, jestli budou nadávat, hoří mi tráva, ty jsi mu starý a bolí tě záda, předej to mladý. Ten klip je total, super. Prodám to mladým, nad wannabe drilla se bavím, fake boy dostane na zuby zatím, protože každý píčo není bratan, mladý satan, přebírá data, free Ernesto a tu fuckov na rata. Ohledně mýho rapu, chci do toho dát taky všechno. Ještě do toho nedávám podle mě úplně všechno. Blata do zlata, ze zlata do blata, jak plnej barák, jak plnej batoh, nevíte nic, koko, ta šata fuck up. Mladý boh udělalo to, čo za rok, pula, pak chtěli dát a tak pojď a píčoviny nech napak, tak pojď a píčoviny nech napak, na pouš. Znám kluky, co to mohli do... Zkusím, kámo, já do toho zkusím zandat znovu, já to tady mutnu. Zkusím to z hlavy, uděláme z tebe čuráka, to mi jde. No by ti řekne svůj názor, ano ty seš jako nádor, já tě musím vejmout z hlavy, ano byla jsi tam dlouho píčo, wow. No by dělat drogy jak chci, já nasrad na tebe, ano nevím proč se mě každej den more ptá. A musím tam nahrát věci, pičo, ty fakt hot nejsi. Ty jsi vlastně hrozně moc basic, ano, nahrávám to, ano, no vy buďte more sick.
čumíš na mě jako vyjebnej dek. Já nechápeš, jak to dávám, dělá to 4 roky na SoundCloud. A jenom pro sebe seru na tebe, ano. Až to bude pro lidi, tak to bude hit. Bude to mít váhu, ano, ano. Mám rád váhu, mám rád trávu. Ej, vracím se, vracím se, vracím se domů, domů, se stejným pocitem, se kterým jsem vyšel z postele. To znamená, že jsem real debile. Musím tam dávat. Poslouchej tenhle náklad. Rozumím asi. Takhle dělám tracky, kámo. Já nevím, fakt, já tady nemám text, pičo. Nic. Hovno, kafe tady mám, pičo. Prázdný. Já nevím, jak vám to mám, pičo, ten bordel, kámo. Já musím začít uklízet. No vole, prostě svek, kámo. Cením výběr beatu hodně. Zandali jak piča, kámo. Cením. Shoutout. Shoutout někde byl Forest Blunt. No nic, uvidíme se u dalšího videa. Tenhle ten track je prostě, vibeoval jsem jak... To v pohodě, kámo. Cením. Shoutout. Pičo. Jsem do toho moc nekvičel, jo, tak se omluvám. No nic. Ahoj.